že uslyšíme v této skladbě, že máme tady spoustu menší nebo větší hudebních souborů. Teď uslyšíme skladbu Nocturno, což je vlastně původní skladba klavírní v úpravě pro klavírní klavír. Na klavírnet zahraje Anička Nečasová, doprovází její bratr David Nečas. Pak uslyšíme další skladbu od Mišo Manganiho, bude hrát opět Anička a doprovodu paní učitelky Vanessy Zavolné. Takže přeji příjemný pocit.
předcházejících číslech, které uslyšíte i v vlastní komorní hry. A dal jsem to do souvislosti s dnešním večerem. Mě napadlo několik různých jednoduchých slov. Jedním z těch slov je spolupráce. Jeden člověk vede hodně, ale dva, tři, čtyři nebo skupina mnohem více. Spolupráce je něco, co spojuje vlastně naše dva světy, umělecký, hudební, i ten svět dobročinných aktivit, ať už je to oblast sociálních služeb, zdravotních služeb, nebo jakýchkoliv dalších činností. Už jenom třeba to, že navštívíme někoho, že mu věnujeme svůj čas, že si s někým popovídáme, že s někým strávíme třeba jenom pár minut a můžeme toho člověka naplnit radostí, pohodou, láskou. To je obrovská myšlenka, která nás může spojovat, která i v dnešních dnech, možná ještě v dnešních dnech mnohem více, nás může společně spojit pro dobrou věc. To je i součástí vlastně dalšího čísla, kde uslyšíte kvarteto. Čtyři interpretky a interprety, kteří jsou spolupráci, dali dokupy krásné umělecké dílo. Nech je tady ta naše vize spolupráce a vůle, touhy, co udělal pro druhého, takový mementem do dalšího.